protože jsem se někde dočetla nějakým super extra chytrým článku, že by se videa neměly natáčet za bílým pozadím, čistě za bílým pozadím, a měli byste to něčím rozbít. Tak jsem se rozhodla natáčet u naší báječné špajsky. Mimochodem, naše špajska má pouze 1, 2, 3, 4 patra, takže opravdu se jedná o speciální špajsku, po který zatouží úplně každý Evropan, protože něco podobného v Čechách většinou nemáme. Ale pojďme k tomu, co jsem vám tady chtěla natočit. Dneska jsem se s váma chtěla podívat na můj druhý den života bez cukru, říct vám vlastně, co jsem jedla, jaký jsem udělala chyby, co si myslím, že bylo dobrý, co zase naopak špatný a z čeho bych se mohla poučit. A zároveň taky jsem vám chtěla říct, jak to celý probíhalo a jak jsem se druhý den cítila. Rozhodla jsem se, že vám natočím i takovýhle ranní video, protože dneska hodně koluje po internetu takovýto ranní selfie, jak si holky nejdřív přepudrujou nos a taky si dají náušnice, udělají si takový ten nahej make-up a potom jako se vydávají za to, že takhle vypadají přirozeně každý ráno. Tak jsem vám chtěla ukázat krutou realitu toho, jak člověk opravdu po ránu vypadá, abyste teda věděli, jak strašně jsem zničená bez kávy, bez cukru a bez bílé mouky. Ne, ale teď vážně. Máme tady kolem 6 hodiny ráno, já jsem malinko grogy, protože jsem zvyklá ráno stávat s kávou, ale tak to už jste slyšeli v minulém videu. Jak to dopadlo včera po natáčení? Banán zabral, ano, asi tak na 1/4 hodiny na 20 minut, ale potom se dostavila úporná bolest hlavy a to taková, že jsem nemohla usnout, takže jsem si bohužel musela vzít i Ibalgin. Normálně neberu prášky na bolest, snáším bolest dobře, ale tohle se prostě vážně nedalo, takže jsem si prášek vzít musela. Každopádně teďko je ráno a kromě únavy a kromě takový tý svý tužby si to kafe dát, tak mě vlastně hlava zatím nebolí a nic mi zatím není. Takže jsem ráda a vzhůru do dalšího dne. Takže dopoledne jsme vzali trošku, jak se říká, zapače si, že, Míško? Nebudeme se trápit tím, že nebaštíme cukr, nebudeme to nějakým způsobem hrotit. Já se od toho musím hlavně odprostit, protože sušenky a čokoláda a kafe a podobné věci byly mojí každodenní součástí, což teďko už nebude a upřímně, když jsem se na tu cestu dala, tak do budoucna se tomu chci vystříhat. Nechci hledat zdravější alternativy, nechci hledat nějaký úniky od toho, takže prostě, když ne sladkosti, tak ne sladkosti, opravdu nahradit to hlavně ovocem, protože to je pro tělo přínosnější než kdy jakýkoliv cukr a podobně. Takže určitě jsme se rozhodli, že to takhle vezmeme. I díky tomu mám lepší náladu, protože jsem ještě daleko víc odhodlanější a už to neberu jako takový útok na sebe sama, od mě samotný, ale beru to prostě opravdu jako velkou životní výzvu. Takže dnešní dopoledne máme fajn a na místo kafe jsem si ráno udělala bylinkový čaj a cítím se super. Takže vrhneme se na to, hlavně taky, co jsem za celý den jedla, protože jsem vám slíbila, že vám v tomhle videu popíšu i to, co jsem jedla, to, co jsem zhřešila a v čem si myslím, že jsem fakt jako dobrá. Začneme s snídaní, která byla úplně stejná jako včera. Říkala jsem si, nebaví mě to nějakým způsobem vymýšlet a chci si restartovat chuťový buňky, takže jsem si udělala opět banán s ovesnýma vločkama a se skořicí, žádný cukr, žádný med, žádné hrozinky, zkrátka nic, co by to dál doslazovalo, jenom klasicky vločky ovesně nadrcený, voda a banán. Ke svačině, to se dostáváme k tomu, co jsem zhřešila, ale může za to můj známý. Dala jsem si opět kafe, kafe s mlíkem, takže jako dobře, fajn, kafe bych neměla, nebudu se tím omlouvat, ale dala jsem si. Musím se ale samozřejmě se opět pochválit, to jako to jsem dobrá, protože dovezl plnou, takový plný sáček buchet a všech možných pyrožek plněných marmeládou a opravdu jsem teda měla co dělat, jako abych odolala. Protože samozřejmě všichni si myslí, že když jsem štíhlá, takže štíhlost rovná se zdravost a že je hloupost jíst bez cukru, i když je to v lékařské zprávě. Zkrátka je to těžké někomu vysvětlovat, jakože zrovna vy potřebujete mít život bez cukru a oni se pak na vás podívají a kouknou a řeknou, ty potřebuješ žít bez cukru. Dneska nejedu na banánu, ani nejedu na melounu. Dneska jsem se rozhodla udělat si míchaný vajíčka na teflonový pánvi, takže vůbec nebudu používat tuk, jelikož tuk je pro mě tabu. Takže si udělám jenom míchaný vajíčka na pánvi a hodím si do toho jeden kotič. Ukážu vám, jak velký, abyste přibližně měli představu toho, jak velká ta moje porce bude. Má 110 gramů, takže to je opravdu velký kotič. To budu zaplácnout až do zítra.
Každopádně teda k obědu jsem potom měla klasicky zase ze včerejška kinou s dušenou zeleninou, ke svačině jsem měla banán s bílým jogurtem, no a k večeři se vrhnou na ty svoje oblíbený míchaný vajíčka s kotyčem. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa zase ahoj!